Jak říká klasik, rodina, děti a přátelé jsou skrytými poklady a vy byste měli hledat a užívat si toho svého bohatství. A já si troufám tvrdit, že právě u nás vám vaše bohatství pomáháme rozšiřovat. Moje jméno je Soňa Šuláková, já jsem vedoucí lékařkou oddělení fyziologických novorozenců Fakultní nemocnice Olomouc a pracuji také jako vedoucí lékař na oddělení intermediární péče a právě tím naším novorozeneckým oddělením vás právě teď provedu. Novorozenecké oddělení Fakultní nemocnice Olomouc nabízí individuální přístup a hlavně komplexní péči. Podporujeme soudržnost celé rodiny a proto maminka i tatínek mohou trávit čas se svým dítětem na našem oddělení nepřetržitě. Na nadstandardním pokoji může tatínek trávit celých 24 hodin denně. A jak to probíhá po porodu? Bezprostředně po porodu je dítě uloženo na břicho maminky ke kontaktu kůže na kůži. A po takzvaném bondingu teprve až po 2 hodinách se dítě poprvé váží. Bezprostředně po porodu také dítě neměříme, k tomu se dostaneme zhruba až 3. den života těsně před propuštěním. Miminku aplikujeme vitamin K do úst. A kromě toho, také maminka může být přítomna při jakémkoliv vyšetřování dítěte. Tatínek může být přítomen společně s maminkou i při koupání a může dojít i k takové situaci, kdy maminka bundovat nemůže a v té chvíli její roli zastoupí otec dítěte. Díky tomu, že máme na našem oddělení detašované pracoviště matriky, si rodný list můžete vyřídit přímo za pobytu v porodnici. Propuštění dítěte může dojít i mnohem dříve než po obvyklých 72 hodinách. Všechno je na naší vzájemné domluvě. Nabízíme dokonce i možnost ambulantního porodu. To znamená, že maminka s dítětem a také s tatínkem odcházejí zhruba za 2 hodiny po porodu domů. A vzhledem k tomu, že v porodnici probíhá spousta screeningových vyšetření, toto všechno nabízíme ambulantní cestou v novorozenecké ambulanci. A tuto službu nabízíme i všem maminkám, které porodily v okolních porodnicích. Jsme Baby Friendly Hospital a právě proto je kojení naší prioritou. Na našem oddělení kromě standardních novorozeneckých sestřiček fungují i laktační poradkyně, které pomáhají maminkám s kojením. A pokud by se vám nepodařilo rozvinout laktaci přímo v porodnici, tak je k dispozici i laktační poradna. Ta funguje ve všední dny na objednání. Je otevřena nejenom maminkám z naší porodnice, ale taktéž maminkám z okolních porodnic. Oddělení disponuje i jednotkou intenzivní péče. Pokud se narodí nedonošené miminko nebo má problémy donošené miminko, může být hospitalizováno na jednotce intenzivní péče v našem perinatologickém centru, které je jedním z 12 perinatologických center v České republice. Jednotka intenzivní péče má veškeré přístrojové vybavení a nabízí na místě i provedení nejrůznějších vyšetření. Naše transportní služba funguje v celé střední Moravě a tak si vozíme nemocné děti i z okolních porodnic. A pokud právě v těchto případech není možný úplně běžný kontakt maminky a miminka, tak ho můžeme podpořit s pomocí videokamery. Celý náš tým bude brát ohledy na vaše přání a potřeby. A ono se říká, že nejkrásnější chvíle, které v životě prožijete, jsou ty, které trávíte se svojí rodinou. My budeme moc rádi, když si k porodu vyberete Fakultní nemocnici Olomouc, porodnici a novorozenecké oddělení. A my budeme moci být součástí vaší rodiny. Těšíme se na to.